Vážení milí diváci, já vás vítám na dalšího tutoriálu, jak dát žárovku do lampy. Takže máme tady lampu, to jsem pořídil z IKEA. Tady máme žárovku, každá žárovka je jiná, takže jdeme na to. Takže to bude asi takhle. To tam namontujeme. Takže už to montuju. Dáme to do elektriky. No a měla by svítit, ještě to zkontrolujeme. A dívejte, lampa nám krásně svítí. Takže